Tak řekni, jsem na výletě a natáčím se a tenhle výlet natočím já, řekni. Budete mít výlet ze spoda. Řekneš? Táta? Táta? Jo. Kabika. Habika. Kolaka. Oni dělají tu rekonstrukci té bitvy. Aui. Aui. Ahoj, zdravíme vás na 2,5 výletníka. Dneska jsme se vydali do, jak je to, pevnostní areál Slavotice? Slavonice. Slavonice. A zbytek asi bys měl říct, já tomu nerozumím. No co se tu nachází? Jsou tady opevnění, protitankový a protipěchotní bunkry, je to z doby druhé světové války, to všichni víte. Prostě jsou tu bunkry a je to paráda. Asi 12 stanovišť je tam. Aha. Po lese postupně, jak jdete u těch bunkrů, je dobrý sem jet v sezóně, kdy je to otevřený, můžete se podívat do muzea a do těch bunkrů. Další, co je tam pěkný, tak jsou takový jakoby domečky udělaný, to je spíš pro děti, že mají takový stanoviště tam a mají tam plnit nějaký úkoly, to jsme vám taky natočili, tak to tam uvidíte. Sice to nekoresponduje to přímo s tou stezkou ale... bunkru, je to trošku bokem, ale dobrý. Ale když už sem pojedete, tak si myslím, že je fajn si projít jako obě ty stezky. A jediný co, tak asi určitě ne s kočárkem, všude je to v lese, takže nám teďka volí výlety, kde testujeme kočárky. Zase to opět přežil, ale není to na to, ne? Je to lepší jako s dětma asi, který už chodí, nebo tak. Jinak jako se to tam dá pohybovat úplně v pohodě. Tak jo, tak to je asi od nás všechno a určitě se přijďte podívat. Čau. Čau.